Máte pocit, že zahazujete drahocenný čas v nudném a ubíjejícím zaměstnání? Chcete změnit svůj život a věnovat se činnosti, která vás bude více naplňovat? Chcete pomáhat ostatním lidem a přitom vydělat peníze? Staňte se profesionálním koučem. Věděli jste, že k tomu, abyste začali pracovat jako kouč, nepotřebujete drahé kurzy za 100 000 korun. A kromě živnostenského listu ani žádné oficiální povolení? Absolvujte náš online kurz coachingu. Můžete ho absolvovat z domova, vždy, když budete mít čas. Kurz obsahuje videa, instruktážní testy, prezentace, cvičení, manuály a testy. Získáte všechny potřebné informace, naučíte se základní coachingové techniky a dostanete celou škálu unikátních podkladů pro to, abyste si mohli otevřít vlastní coachingovou praxi. Po úspěšném absolvování závěrečného testu získáte certifikát Mindset Coach a můžete se pustit do koučování.